Inovovaná hasicí koule Firexball zcela mění taktiku i účinnost hašení požáru. Kouli umí použít každý, bez nebezpečí zasažení plameny nebo otrávení kouřem. Požár je uhašen okamžitě vysoce účinným práškovým hasivem. Dokonale bez doutnajících zbytků. Plameny a kouř mnohdy znemožňují přiblížit se k ohnisku. Kouli lze vhodit přesně i na delší vzdálenost, třeba i po otevřenými dveřmi nebo oknem. Co když ale nikdo není v budově přítomen? Firexball uhasí oheň automaticky a na rozdíl od jiných typů uhasí požár i v otevřeném prostoru. Součástí je kovový držák a pro instalaci v prostoru lze použít závěsný systém. Podívejte se na zpomalený záběr. Až 15 metrů čtverečních je pokryto silnou vrstou speciálního hasicího prášku. Umístěním koule na místa s vysokým rizikem požáru ochráníte majetek i životy. Technologická zařízení, sklady hořlavin, materiálů se sklonem k samovznícení, laboratoře, rozvodny elektřiny, zařízení vysoké hodnoty, kotle, sklady paliva, garáže, dílny, chaty, lodě i domy lze hasicí koulí Firexball automaticky a účinně ochránit před zničením požárem. Silný zvuk vydávaný koulí při iniciaci navíc upozorní na vzniklý požár. Podobně jako požární signalizace. Automatickým hasicím zařízením Firexball lze bezpečně hasit požáry pevných i kapalných látek, plynů i elektrických zařízení. Manipulace s koulí je velmi bezpečná. Snese i pád z výšky. Při iniciaci koule v blízkosti osoby nehrozí nebezpečí zranění. V České republice je evidováno více než 10 000 požárů ročně. Pokud není požár uhašen v počáteční fázi, většinou se hašení soustřeďuje již jen na zabránění jeho rozšíření. Hasicí koule Firexball je univerzálním automatickým prostředkem k zabránění vzniku požárů ve firmách i domácnostech.